Hello everyone, Arka jmenuji a vítám vás u dalšího dílu našeho multiplayer let's play. Dneska bys tady byla pouze s Charonem a jsem kurva, tady trošku potrolit. Co? Microphone activated. Cože jsi? Spadnul. Kuk. už to kope. Čaro? Mám? Padni. Ty vole, nejsi, já jsem lek. Ty vole, ty jsi blbec. Ale já si tu sednu vole do křeslíka a počkám na tebe. Co čumíte? Plugin seats. Plugin chairs, tak se jmenuje, nebo ně. Chairs reloaded. Vole, z greflu jo, jsi velký kluk. Ale mi se to nelíbí. Ty chuj. Máme to. Okej. Sakra. Máme to flinty, cipe. Tak, a je to. A je to. Čau, to nikdo nepozná. Au, chuju, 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 chuju. Moje jedna půl srdíčka, ty debile. Tady ti kámo asi něco bouchlo, ne? A několikrát. Hele, Čarone, není to podobný ten baráč, jako si měl na tom na buildu? Nevím. Fakt kurva. Chceme, aby... se směj, kurva, se. To by se směju. Hele, ukáže, ti pomůžu. Čurák. A on na ně. Cipni. Dej sem věci. Dej sem věci, ty hovado. Věci, vole, kde mám zbytek? Už to na mě bleje, hovado jedno. Aspoň jsem tě oživil. Oživil. Ty jsi spíš, vole, zabil. Měl jsem teda v každém případě ještě lopatu a krumpáč. Železnej. Ne, já jsem dělal ten lepší krumpáč. Dobré, tak. A torčky jsem ještě nějaké u sebe. A hlozí po mně malinká muška nebo komár, nebo co to je? Ale lever, s tím si taky můžeš vytřít prdel. No, ještě jsem tady někde měl gravel. Gravel? Ten gravel? Jo, ten gravel. Ten gravel, který si mi poctivě čurnu. Jo, ten. Ten je můj. Počkej, já ti opravím tu cestu, vydrž. Chceš korekci, vědě. Tak já jsem se netrefil. To. Máš tě spáčko, no super, a co s ní máme? Chceš je... Můžu hádat. Kámo, to spíš do dispenseru, ne? Kámo, stojí špatně, otoč se. Víš, co teďka dělám? Ne, nechci to vědět. Zas... Pleskám se něčem do břicha. Ten do břicha, a to je břicho. To nevidíš? To spíš na prsa pleskáš, ne? Já tě vypleskám, pojď, ej. Au, ty chuju. Ej, to vypadá, kdyby zlítal. Dva. Spadni do díry a izle. Ty jsi to otevřel, že? Shitty. To! Pak obběhač. To ti trošku dojde. Ty mě zastřelil. No jo, kam, ale já se dostanu nahoru. Už vím. Nech to, kurva. Tak, a začneme branch minit. Paldo, prdp. Hej, už Arka si toho je fakt dost, okay, kurva. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, klid.
Hele, mám u sebe žebříky, chceš? Mí jsou k ničemu, vole, už jsem dokončil dvě věže. Chceže? Jedej. Tak na. Ty jsi fakt dej, to ne. Pičet, kamo, vítám tě přímo živě ve videu. Pan do prdele, vole. To neuveřejníš. Ale ano. Ty tam fans. Ty vole, ne, hej, tak to už je mod, kurva, asi. No ne, co je mod, to je mod, kurva. No, okej, no, končíme, finito. No, to známe. To známe, torčky všichni v prdeli. Víš jak, já si stám ten torč smite. A jenom projde a blik, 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 blik. No, jasné. No však kurva všechny jeli dolů. No, no to je dobré. Kurva, torčky zdarma, kdo by je nebral. No a to nejdi torčka, to si ty. Přestaň se mlátit, no. Točky zdarma! Co tam píšeš, vole? Nic to ty dělá, tohle. Torčky zdarma, torčky zdarma. Chuju. Já jsem torčka, vole. No fisting, vole, torčkou, strž mi tam. A na tvrdo. Pojď. Vystrč. No. Tak pojď, ty vole, mě ruplí kalhoty. až tak je velké, až mě ruplí kalhoty. Tak jo, portni se na home a... Tak tohle, na to nemáš autorské práva. No jo, no tak já to Google, tak já to napíšu, co jinýho, vole. Tak počkej, tak jináč. Byl jsem zde, Fantomas, na to taky nemáš práva, kurva. No to ne, vlastně to má autorský práva Ježíka. Ty vole. Ale víš co? Jdu si umýt hlavu. Na tohle si to mám autorský práva. Jdu si umýt hlavu, to je chuj. Aby ti nezrezlo brnění, vole. Sprcha. Tě jsem umýt hlavu, ne? Tak si dívám spršku. Na tohle autorský právo mám. Nepokládej ty světla na zem, kámo. Já vím, že máš trošky zadarmo, ale přece jenom... Tadička, zadarmo! Sorry, vedle, sorry, vedle, tak. To je blbec. Tání do prdele, tání do prdele, tání do prdele, ty si chuj. Kde sereš? Nech tam ty věci, vole, hezky ležet. Vrať mi moje věci, vole. Kámo, něco mi dlužíš. Co? Asi jsem si u tebe něco zapomněl. O, mám dvě skoro zničené helmy, to není špatné. Kurva, dej mi tu jednu. No už nemám, ale já ho opravil. Hoď mi ten zbytek, ty vole, ještě tam mám někde šrozný meč. To je pola, ty vole. Jak to vypadá? Vypadá to, vole, jak kdyby si, jak facepalm. Jako, že se na tebe nechci dívat? Jo, vole. Jak to jsem přímo chtěl. Ale tohle pozici, kámo. Ty debile. Hoď mi můj meč. Hovado, hoď mi můj meč. Nebo tě, vole, zakupu do země. Kámo, nestrně, hoď mi meč. Nebo si tady grífnu, vole. Umí si hlavu. Teď si tak maxima umíješ krk. Je ten meč? Ten jo, ten meč. Jsi opravil. Ty jsi hajzo. A co, já si jdu pro diamanty.
Co? Back asi ne, kámo. Home. Tak. Jak, tady byl trošku našel pár. Pár. Oh. Takže teď máme, já ti řeknu přesně kolik mám diamantů. 64 a jeden diamant. Super. A komu to cpeš? To mi do prdele. A kurva. Tak ten krupaš ti pak enchantnu. Si jenom vezmu ten meč. Čaro ne. Mám pro tebe nový vibrátor, takový modrý, pěkný. A kurva. No nevím, ale to zase bude trapný, jak to budeš točit tyhle půl hodiny. Nebudu točit půl hodiny. Bude to jen chvilka trolu. Co? Trolová chvilka. No super, vole, vzal jsem si lopatu, vykopal jsem jeden dirt a praskla, vole. Klavíren, vole, platil. To se říká smula, kámo. Co ty diamanty, kurva? Počkej, portni mě, prosím tě, domů. No to víš, já. Kámo, prosím tě, vole, nebo si kam dojdu, kurva, nese mě. Tak jak si chceš? Co dojdi. Jak chceš. Koledová si za to. Waypoint, Charon.cz a jdeme. 400 volků tímhle směrem. Hele, už mám hotový ty pistol na redstone dveře. No ty vole, venku to má jak v prdeli. To bude zajímavý. To bude zajímavý přechod. Po zamrzlém jezeře. A úprk, úprk, úprt. Co? Uvažuju nahlas. Moc mi to nejde. Kámo, to by nikdy nešlo uvažování. Nikdy. Tak to zposra. Ne, to jsem řekl jenom čistou pravdu, nic než pravdu a pravdu. No určitě. Jenom Charon si myslí opak. Víte, diváci. Napište mi o tom, jestli je Charon praštěnej. A jestli neumí uvažovat. Ještě ti nikdo nikdy nenapsal koment zatím. Ne. Jenom nějací tvoji kamarádi. Podívej se pod Battlestar, vole, tam ten Iron, co, kdo si, vole, já nevím, jak se jmenuje. Jsem spolu kecali na TeamSpeaku pak. Tak jeden, no. Co bys chtěl, vole, z 20 odběrateli? To by taky někdo ještě napsal komentář. Protože nemám channel. No, vidíš, vole, tak držu bu. No ty krávo, creeper. Omen, dovolíš s ním, dobré. Ty vole, zapomněl jsem diamantový meč a ono dvě rány z kosti, aha. Fuj, nepříjemný. Už ti tady málem odpálil asi 150 bloků od tvého baráčku. Ou. Zahávu. No, myši, pisli. Ale čím řekni, ať napíšu do komentářů, jakou si mám udělat střechu do rytě. Jo, ať někdo natočí video odpověď, ne? Určitě všichni budou celý epi. Co víš, pro někoho z 16 odběratelí, je to skvělá příležitost. Hele, ten má enchantovaný luk, toho sundám. No mám z toho hovna. Pro někoho to je z 16 odběratelí, to je dobrá příležitost, jak si přilepšit u mě. Co děláš? Přicházím k tobě v míru a v pokoji. Rest in peace. Rest in pieces. Chápeš? No, chápu. Já vím anglicky. Expendables 2. Příteli? Hej, čišníku! Hm? Přineste mi pivo. Tak počkej. Vole, já nežím na chytrou huby. Co? A nežím na chytrou huby. Ne, já ti donesu fakt pivo. Teda oh, tady no. Tady ti lozí pavouk, příteli. Příteli. Kde jsi? Tady vole, za rohem, jak máš ty květináčky. Tady. Ne no, kurva s tebou. Ale tam je pavouk, vole. A dole je creeper, co když odpouk. Tak pojď si zlapnout na řidi, já ti dám pivo. Vydržel, musím si nějak dostat k tobě.
No, nemáš pivo. Taky elegán. No. Já co to tak tady pivo. To si výkvás. Máš na počkej kurva, to spadlo ke mně. Tak nahoru musíš. Žer. Blue, fuj, hnusný, odcházím. Ty vole, fakt už mě sereš, Arka, si běž do prdele, normálně vezmu si ty diamanty, dám si meč a ten 30. level si dám meč, enchant a vole, přijdeš, tak ti normálně seřežu každý den. Ty mě každý den seřežeš? Ano, masochista. Do prdele, nahráváš, nenahráváš, do prdele mě seřežeš. Do prdele mě seřežeš. Tak teď to vypadá vážně divně, kámo. No tak to ne, no tak to ne, kámo. To jsme si nenamluvili. Cenzura, cenzura. Víš jak, já musím posunout kameru něco dolů. Počkej, já posunu kameru něco dolů, vole, aby to byla cenzura. Pozor, vole, fuj, fuj, pryč, vole, fuj. Kámo, prosím tě, klidně ti udělám blowjob, ale musíš jim půjčit pinzetu, vole, a mikroskop. A bych chtěl to třeba mohl najít, vole. Ty jsi takový debil. I'm a sexy boy. Tato posvátná magická... Uhni, vole, ty krávo, to je blbec. Tato posvátná magická čára nesmí překročena žádným volem. Tak tam zůstaň. Tak ta čára nebude překročena, no tak ji zničím. Můj redstone, ty hovado. Kamo, kam bych ten redstone mohl navést tady? Tebe. Nech toho kurva, sorry, mám to krámy. Fakt nebaví. Mám krámy, vole. No super, vole. Kouže to trapné, víš si stavět ten svůj hrádeček, no co to je, smrádeček. Smrádeček. Chcíš co? Čaronku? Co? Já ti chci ještě něco ukázat v těch tvých branch minech. Takže se mám celý vyhodit, ani mě můžeš zabít. Ne. No. Cože? Sype. Co tam tak vidíš to v stropě, vole? Kakička v ruce. Ahoj, taj chuj, zmizni, cipni. Bacle, back. Je. Sype. Teď jsi v prdě, jak by tě s dřevákama. Máme sexy sloupek. He, tak a pak bez toho ti offscreen ukážu, vole, jak jsme postavili ten sloupek, jak mám vypadat, jak vypadá ten náš baráček nově. Kurva, co jsi tam dala dolů? Nic se tam nedal nikam dolů. Akorát jsem ti tam oddělal tu vodu. Super. Tak píči s tebou, fakt už je to rovné. Píči, mě to je jedno, jestli natáčíš. Ale ber to sportovně. Gogo no, se, sportovně, Gogo kurva. Se odkopávat. Sportovně tam letím, kurva, a ty mi to zaděláš lapisem, kurva. Který čulin má vědět, jestli tam je voda nebo láva, vole. Jak buď rád, nebo kam. Lapis, kurva. Jako kam buď rád, že se ti po tu vodu nedá, vole, lávu, aby si to rozkočil lávou. A mohl tam běhat to lidi, prdelo. Ty mi asi upálili palce. To asi ono, kam. Hele, pozvu tě k nám domů, jo. Ale musíš mi slíbit, že si tady nebudeš hrát s tím restům a vodem pod těma dveřma. Jasné. Jenom se vysypu, počkej. Tak jo, to už bude offscreen. Asi Čáru už se tam pěkně rozseká na tom lapisu. Takže my se s váma rozloučíme. Mějte se moc pěkně. Mám tě rád. Pozdrav, Čarone. Jsem zdravil. Nemám tě rád, není pozdrav. Tak ty zdravím, ale tebe teda ty ať nejsi zdravý. Ty bonsai.
Ne, mám čaro na rád. Bonsai.